Ahojky přátelé, vítám vás u dalšího videa a dnešní video je další díl s vlastním skicákem. A jak určitě víte, tak včera byly čarodějnice, doufám, že jste si je moc užili a dneska je 1. máj, lásky čas, tak snad si i dnešní den krásně užijete. Rovnou se asi vrhneme na to. Za měsíc duben jste kreslili všichni stránku Jelen skicáku. Tahle stránka hodně vybízela takovou Harry Potter tematikou, které se pár z vás opravdu drželo, takže myslím, že tu uvidíte i některé trošku Harry Potter obrázky, což je hezký. Ta stránka vypadala takto. A my se jdeme rovnou podívat na top 30 vašich kreseb. Začínáme. Creative Janča, Adela Art, Adelka A, Terry Skicák, Nelča Tau Art, Umělec jak Cip, Den Drawing, Kreslení je zábava, Nelly Drawing, Zuzka Drawing, Natka Arts, Kreslení podle Verči, Astro Skicák, My Art Account with Love, Sophie Equestrian Art, Janča Skicák, Creative Lucka, Adele, Living in my Fantasy, Domy Art 96, Brambora na pice, Miluju svýho pejska 22, Bajana Creative, Mary vlastní skicák, Kantem Sensei, Lens Art 2020, Art with Maya, Clarita Art, Nicole Bojtošová, Kačka tvoří a to je všechno. Jo, opět, ježiš. Myslela jsem si, že už mám vybranýho výherce, ale asi ne. Ale přemýšlím, že na to dneska půjdu trošku jinak. Ale vlastně je tu jedna hodně zajímavá kresba. Malba. A myslím, že tentokrát vyhraje. Je tam hodně prvků. Od propracovanosti toho jelena až po samotné pozadí. A tou výherkyní se tentokrát stává Adelka A. A. Jsou tam dvě A, vlastně je to Adelka A, takže moc gratuluju. A je vidět, že jsi nad tím i přemýšlela. Nemáš tam sice zrovna vypsaný slovy, ten citát, což samozřejmě nikde není podmínka, co tam musíte nebo nesmíte udělat. Ale myslím, že ten tvůj citát je tam tak nějak jako zasazený právě tím kontrastem mezi dvěma světy. A vyhráváš samozřejmě jednu z těchto výher. Jsou to akvarelové fixy, uprostřed máte právě ten štěteček na vodu. A jdeme teď vybrat druhého výherce z vás všech, kdo se zúčastnil. Celková účast byla 174 kreseb. Dneska to udělám takhle. Tak generujeme jednoho ze 174. 114. Tak máme náš hashtag Jelen skicáku, nejnovější. A já pojedu asi klasicky od spoda a napočítám 114. z vás. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Mám tady 110, 111, 112, 113, 114. Tada! Gratuluji na ty artist. Právě třeba ty jsi mi jen tak nevyšla do top 30. Takže jsem ráda, že alespoň se stáváš dnešní druhou výherkyní. Tak jo, tak máme dvě výherkyně. Moc holkám gratuluju. Určitě mi napište na Instagramu, ať se s váma můžu skontaktovat pro zaslání výhry. A my si jdeme říct, co budeme kreslit teď v květnu. Tak jak jsem říkala, začíná lásky čas, takže by to chtělo nějaký zamilovaný obrázek, zamilované téma. A to máme v tomhle skicáku takové jedno hlavní, bych řekla. A je to stránka s hashtagem Paříž skicáku. Tahle stránka je snad nejvíc pomalovaná, která kdy byla. I to někdy může nastat, takže nejspíš tady budou hodně rozhodovat vaše stínovací schopnosti. Jsi v Paříži, jakou atmosféru má dnešní den? Jsem zvědavá, jak to uchopíte. Ono se to nezdá, ale tahle stránka nebude tak lehká, jak se zdá. Tak budete mít snad hezkou motivaci, a to v podobě kvalitních malířských štětců. Jsou opravdu krásný, takový jemný, ohebný, pružný, moc se mi líbily i mě samotný. A řekneme si, dokdy máte čas svou kresbu přihlásit. Květen má 31 dní. To znamená, že do 30. května, do půlnoci, nejpozději nahrajte svou kresbu na Instagram s hashtagem Paříž skicáku. Opět poslední den toho 31. totiž video natáčím a 1. června video vyjde. Doufám, že jo, má být dětský den. Chci se na jednom dětském dni podílet, takže budu mít hodně honíky, ale věřím, že to vyjde. Zadání máte, můžete začít kreslit, malovat, to je na vás. A budu se na vás těšit u dalšího videa, tak se mějte zatím hezky. Ahoj!